Ahojky světe, ahojky krasavice, my vás s Pejskem strašně vítáme k dnešnímu jazykovému videu. Jo, ty mi dáváš pusinky, no ty jsi hodnej. Jak jste viděli určitě, podle titulu, dneska se jedná o výrazy, které vyjadřují pozdravení anebo rozloučení. Já jsem si tady zase napsala papírek, abych neodbíhala od tématu a začnu hnedka pozdravy. Určitě znáte pozdravy, jako je hi, hello, good morning, good afternoon, good evening. To jsou klasické, které se vlastně učí ve škole. A já vám k tomu přidám několik vyloženě hovorových. Já začnu tím prvním, který je z Texasu, protože rodina mého manžela žije v Texasu, takže to je vyloženě věc, která si myslím, že tou bych měla začít. Je to jednoduché howdy. Howdy je vlastně zkrácené z věty how do you do. Zkrátili si to Texasani a říkají to velice nosově. A někdy místo howdy řeknu ještě k tomu howdy folks, od slova folks, což znamená lidstvo, takže howdy folks, jak se máte lidi, nebo zdravím vás lidi. Další věc, z klasického how do you do se dá také udělat how is it a v některých oblastech budete slyšet how's it. Vyloženě prostě tak velice rychle řečeno, jako by to bylo jedno slovo, což vlastně znamená how is it. Je to zase napsáno všechno v info pod videem, takže to můžete potom se na to ještě jednou podívat. V některých oblastech na jihu, jako třeba Kentucky bych řekla, nebo Georgia, by se vám možná mohlo stát, že vám někdo řekne juhu, což je také pozdrav, ale dejte si na to pozor, protože juhu může také v přeneseném slova smyslu znamenat penis, takže to je možná výraz, který zrovna tak určitě používat nemusíte. What's up, what's up, sup, to jsou všechno různé formy pozdravu what is up, což znamená vlastně prakticky, co se děje. Ale používá se to jako pozdrav. Další možnost, kterou můžete říct, je what's the dilly, což by byla vlastně taková trošičku přeměněná věta what is the deal, co se děje zase prakticky, takže what's the deal by byla ta hovorová forma. Pak jsem si tady ještě napsala what's going on, to je vlastně věta, která je tak, jak se píše, i vyslovená, je to také možnost, kterou můžete lidi pozdravit. Můžete pozdravit také yo, ayo, yellow, máte zase dole napsáno, jak se to píše. A potom jsou tady dvě takové srandovní věty, které jsem si našla, které se mi líbilo. What's shaking bacon? Což by znamenalo úplně doslova předloženo, co se kývá špeku nebo slaninu, což je vlastně věc, která vlastně věc, co se týče věty, vůbec nedává smysl, ale ono se to rýmuje a někdy se prostě lidé tak zdraví. What's shaking bacon? A také někteří řeknou what's cracking, což by znamenalo co praská, zase úplná blbost, ale prostě je to takový hovorový pozdrav. Takže jsme se teďko naučili, jak se můžeme různě hovorově pozdravit a teďko se budeme rozlučovat. Take it easy, peace out, to jsou dvě takové různé možnosti, které jsou velice často slýchány mezi mladými lidmi. Pokud byste někomu psali a rozlučovali se a tykáte si s tou osobou, můžete napsat cheers. Pokud byste to chtěli napsat v britské angličtině, místo cheers bych použila cheerio. Já tady mám napsáno ještě několik jiných výrazů, které se mně osobně velice líbí. Hang loose, dude, což znamená, když to doslova přeložím, tak by to vlastně znamenalo vis volně frajere, což je zase blbost, jo? Ale hang loose, dude, je vlastně takový, jo, nestresuj se, měj se. Potom tady mám napsáno see you later, alligator. To je takový veršík, který se říká, když se lidé loučí a někdy se zkracuje a řekne se to jako dvě slova Slater, Alligator. Další věc je tady Catch Later, což by bylo vlastně zase zkrácené z věty Catch You Later, já tě doženu. Smyslově zase blbost, to je většinou takových těch hovorových věcí, ale prostě používá se to zase jako rozloučení. Pak tady mám ještě napsáno. Aha, ticho, tady telefon mě právě připomněl, že mám 4.3. zkoušku, no to je od ní hezký. Tak, já se ale vrátím k rozloučení, je tady toodaloo, toodles, toodaloo, zase má to napsáno dole, to jsou takový docela legrační způsoby, jak se rozloučit. A co se mně osobně taky líbí, je tata, nebo tata for now.
K tomu existuje také zkratka, která se může psát v SMS-kách a to jsem vám do infa pod videem napsala. Jo, takže to bylo dneska krátké video zase k dalším různým výrazům z hovorového jazyka anglického, obzvláště z amerických zemí. Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte zase přidat paleček nahoru a můžete samozřejmě přidat i komentář. Jestli máte nějakou konkrétní otázku k něčemu, co vám dělá problémy, můžete to velmi rádi napsat do komentářů a pokud by to bylo nějaké rozsáhlejší, tak já bych se k tomu vrátila v příštím videu. Dosavať jsem mohla všechny otázky prakticky zatím zodpovědět v komentářích, takže dneska se tímto rozloučím. Já vám moc děkuju za sledování a pokud se vám video líbilo, budu se strašně těšit, že se pak zase uvidíme příště a ti z vás, kteří nejsou odběratelé, tak nezapomeňte se podívat po mém kanálu. Já tady mám spoustu témat, mám videa seřazená do různých listin, aby se vám v tom lépe šantročilo, takže se na to klidně mrkněte, abych vás tady velmi ráda přivítala. A všem vám strašně děkuju, ještě jednou, mějte se moc krásně, čau!